A jo? Má brzdy nebo co? Tohle je docela vypjatá situace. Právo. Co se krávo, ty krávo. Ne, ne, už to mu zjíždějí, už ne. Jsme v prdeli. Tak určitě ne. To je zajímavý auto, tady blouděj. Snaží se vlastně dostat. No, hodnost. Takže, jsme tady venku, tak aspoň něco. Ještě, aby nasil někam teď vléknu. Uvidíme. Nic zatím nejde. Teď teda nevím, co s tím. Takhle pěkná člomočka. Mentálně zkoušíme to vytáhnout. Takže to spíš vypadá, že by se to mohl převolit, co by bylo asi úplně nejlepší. Nevím, jak to dopadne. Sorry, že je tak rozklepaný, já se klepu, protože víte co, je takový vypjatý věc, no.
A je to v prdeli. O kurva! A je to v prdeli. A je to v prdeli. A je to v prdeli. A pej to tu na ovc. Kurva. Chvíli. Koho, je to zajímavý, v březnu se tady kouří, to bylo jedna lidě, ty vole, v únoru ještě bylo pěkně. Ty krov, dobrý, ale nemoc bych. Zas ti to spadlo. Asi víte, ne? To je bolí stres. Tak. Tak. Momentálně je tady ještě klas, ale nevím, jestli si úplně pomůžem. Jinak je 18.20, už to tady hodinu vlastně se snažím nějak natáčet. A vůbec nevím, prostě co teď, jsme docela jako na mizi. Trošičku se nám přesrala sobota. Ten váš výklad tohoto slova jest velice svérázný. Tak dopadne. Fůra je venku. Ono už teďka nebude pomalu nic vidět. Akorát tady blikají ty světla. Ale teď už by to mohlo nějak snad vylíst. Zkrátka je to v prdeli, ale... Momentálně... je vykopíno, zelený sejtny a... Teď nějak chytře to dostat vlek tam, aby jsme dolů to nemůžeme, to je kopec. Tak. No to snad nemá brzdy, nebo co? Kevin. Prázdnej a je venku. Takže hoši, teďka se nám tady rozjíždí konvoj. Květí tu na venku a jde se to asi nějak otočit. Nebo nevím, co se bude dělat. Takže všechno dřevo tu zůstalo. Takže tak. Jako dost se docela setmělo, ale ještě pořád není tma, tak je to dobrý, to je hlavní. Vím tady máme taky nějaký, jak si trošičku připravený. Traktor je nahoře, to je super. Nějaký třeba se zatím vzalo. Aha. Tak, už budeme mít nahoře, no. Tak určitě. Točím, no. Už necítím ruce ani. Ne, jo, já jsem ještě no. To bylo daleko, to bylo daleko, tam by tady jelo auto, vole, a bylo by ne... Ale by veškerpě bylo dva strve, ne.